Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Když mě to tak dochází, tak jsme si ještě neudělali fakta na seriál, který je s většinou z nás celý život. A to ulice. Na tenhle ten nekonečný seriál existuje spoustu různých faktů. Já jsem si pro vás připravil ty nejzajímavější a na ty se právě teďka podíváme. Každopádně, pokud máte tuhletu sérii rádi a chtěli byste třeba zajímavosti o nějakém dalším seriálu, tak mi určitě jeho název napište do komentářů a my jdeme na to. První klapka tohoto seriálu padla v červnu 2005 a úplně první díl spatřil světlo světa 4. září 2005, kdy začal nový školní rok. Každopádně najít filmový ateliéry, který vlastně budete využívat non-stop pro natáčení, nebylo vůbec jednoduchý. Nakonec filmaři našli velký prostory bývalý tiskárny v Hostivaři, kde se seriál Ulice začal natáčet. Tam během 2 měsíců stavaři dokázali vytvořit 60 metrů dlouhou a 40 metrů širokou ulici. Zároveň tam je náměstíčko, hospoda, hračkářství nebo třeba 9 činčovních domů. Interiéry se samozřejmě natáčí v ateliérech. Tam jsou ve 2 ateliérech vytvořeny byty rodin, ale zároveň tam i funkční hospoda, tetovací a kadeřnický salon. Jelikož počet dílů seriálu Ulice pořád narůstá, tak když natáčím tohleto video, je jich 4670. Každopádně Ulice není úplně český vynález. Původně tenhle ten seriál je z Německa z roku 1985 a jmenuje se Lindenstraße. Kdyby vás zajímalo, jaký jsou natáčecí dny, tak je to pondělí až neděle od rána do večera. Každopádně, i když má seriál Ulice okolo 20 minut, tak hrubýho materiálu se každý den natočí zhruba 85 minut a jede se na několik štábů. Herečku Janu Birgusovou, která v tomhle seriálu hraje Lídu Farskou, tak chtěl režisér vycpávat. Jenže herečka si řekla, že to radši udělá po svým a přibrala 20 kilo. To se jí během 1 měsíce povedlo, takže v tomhle seriálu vypadala reálněji, ale později chtěl režisér, aby herečka zase zhubla. A ona během 2 měsíců zhubla 20 kilo. Když Nova začínala s tímhletím seriálem, tak původně neměla plán na to, že by byl nekonečný. Chtěla ho natáčet 6 let. A to byl optimistický odhad. Už se natáčí 19 let. I když jsou v Ulici scény z různých hospod nebo barů, tak se tam pravý alkohol nepije. Na natáčení jsou vždycky nealkoholické varianty. Každopádně, jak už jste slyšeli u nás v podcastu například od Kuby Štávka, tak ne vždycky všichni herci jsou úplně střízliví nebo ready na to, aby mohli natáčet. Pivo Hostivar, který se objevuje v Ulici, tak je ve skutečnosti Birel. Jídlo, který vlastně vidíte v Ulici, tak připravuje catering a je skutečný. Ale dost často se stává, že se některé scény musí točit víckrát a jídlo vychladne, takže je pravidelně ohříváno, aby se z něj kouřilo. V jednom dílu byla postava, kterou hraje herečka Patricie Pagáčová, znásilněna. A aby její slzy vypadaly reálně, tak ji režisér těsně předtím, než se začal natáčet, dal facku a ona se rozbrečela. 4 roky po vzniku tohohle seriálu v roce 2009, tak seriál Ulice dostal cenu TT za nejoblíbenější seriál. V tomhle seriálu se vystřídal spoustu různých herců a byl to například první a vlastně jediný seriál, kde se objevil Radovan Brzobohatej i Ondřej Brzobohatej, otec a syn. Představitelé Emmy a Františka v tomhle seriálu tak jsou i skutečnýma sourozencema v reálu. Jmenují se Anna Marie Valentová a Matyáš Valenta. Pro opravdový fančmekry seriálu znovu tady mám i takovou jednu jobovku. Barkulna, kromě toho, že se objevuje v Ulici, se objevil i ve 370. epizodě Ordinace v růžové zahradě. Pokud by vás zajímaly i nějaký čísla ohledně natáčení tohohle z toho pořadu, tak v hospodě u Henryho se během natáčení vypilo už 16 000 nealkoholických litrů piva, takže nějakých 32 000 birelů, a dovezlo se tam taky 16 000 kusů jídla. Z toho skoro 9 000 bylo jídla studeného, zbytek bylo teplý ohřívaný. Zároveň se napsalo přes 200 000 stránek scénáře, který vážil přes 20 tun. Během natáčení se spotřebovalo 13 000 rohlíků a 4 000 chlebíčků. Místo červeného vína se pil rybízový džus. Toho se spotřebovalo 1400 litrů. A místo bílého vína byl jablečný džus. To bylo trošku víc, 1700 litrů. Pokud by vás zajímalo, co používali místo whisky, tak to byl broskovej čaj, 260 litrů. Ohledně kabelů, tak vezmeme jenom zvukový, protože elektrický, to bychom se nedopočítali, tak těch je tam natažených 5,5 kilometrů. Jak říkám, tenhle seriál je konečný. Kdybyste chtěli nějaký další zajímavosti, určitě tady můžete hodit lajčisko a doufám, že se vám tyhle ty fakta líbily. Pokud je budu moc rád, když tady hodíte like, mějte se krásně, tady se můžete podívat na další videjka a uvidíme se zase příště. Ahoj!